Dobrý den, vítáme vás u reportáže Lions TV, ve které navazujeme na příběh rekonvalescence Jakuba Grofa. Tentokrát se do středu naší pozornosti dostal Milan Antoš, který se zotavuje ze zlomeniny lýtkové kosti. Zranil jste se při utkání s Chomutovem, jak k tomu došlo? No, tvrdá střela od modrý, já jsem se špatně pootočil a dostal jsem to do lýtkové kosti a ta praskla. Vy jste přesto zápas dohrál, dokonce jste vstřelil vítězný gól a ještě jste zvládl poskytnout rozhovory novinářům. Co se dělo potom? Potom jsem se okamžitě odebral do nemocnice, tam jsem nějakým způsobem proběh rentgen a ošetření, nějaká dlaha a domů. Něco podobného se vám přihodilo ve Slávii v sezóně 2001-2002, tam jste se při tréninku střetl s Davidem Pojkarem nešťastně a poranil jste si kolenní vazy. Dokážete mít na spoluhráči, kteří vám takto komplikují kariéru, zlost? No, nemám, tak to k tomu patří. Hokej od toho tvrdá hra, že se někdy něco stane, ať jsou to stehy na obličeji, nebo prostě nějaká zlomenina, nebo nějaké vykloubení a nedá se podle toho hodnotit, jaký ten člověk je. Prostě jsou to střety a jde chlap do chlapa a pak to může někdy i bolet. No. Nyní se tedy zotavujete a připravujete se na návrat k týmu. Jak probíhá tato fáze? Teď jsem začal na bruslích, chodím do posilovny a snažím se nevypadnout z toho rytmu, ale přece jen 3 týdny bez jakýkoliv činnosti. Takže chodím jenom vyloženě do posilovny. Teď jsem začal chodit na led, takže uvidíme. No. Máte víc času na rodinu a soukromé záležitosti, nebo se váš pracovní den v zásadě nemění? Tak nemění se, svým způsobem se nemění vůbec, protože když je zápas, tak jsem tady. Když zápas není, tak se snažím nějakým způsobem se věnovat rodině, ale taky mám nějaké rehabilitace a tyhle věci, takže spíš to je na úkor toho, že tolik času nemám na tu rodinu. No. I když nemůžete zasáhnout do zápasu, býváte viděn poblíž střídačky, snažíte se alespoň odtamtud své spoluhráče povzbuzovat a radit jim? Tak určitě se snažím u toho mužstva být, jako je těžký odejít a pak se zase vrátit a přijít do mužstva, o kterém člověk nic neví, já nevím, po 8 zápasech, že jo, takže se snažím na ty zápasy jezdit, vidět to a s těma klukama být v kontaktu. No. David Pazourek řekl, že je horší se na zápasy dívat, než je hrát, vnímáte to stejně? Určitě a ještě v tenhle moment, kdy se nám moc nedařilo a hráli jsme špatně, tak to je tragédie, prostě na to se to člověk prožívá úplně jinak. No. A poslední otázka, kdy vás tedy fanoušci zase uvidí na ledě? No tak já doufám, že když všechno půjde podle nějakých předpokladů, tak v březnu bych měl odehrát ty zbývající zápasy. Dobře, děkuji vám. O tom, že Milan Antoš je jedním z nepostradatelných mužů Ústeckých Lvů, může svědčit i fakt, že od té doby, co nemůže na led, se výsledky i výkony Slovanu citelně zhoršily a trvalo 4 zápasy, než se hra opět srovnala. Kapitán Ústeckých je muž, který dokáže rozhodovat zápasy a pokud si v závěrečných bojích bude moci stoupnout na křídlo první formace, budou mnozí fanoušci klidnější. Popřejme mu tedy brzké uzdravení a hodně dalších hokejových úspěchů.